Mnoho lidí se domnívá, že čtvrtá průmyslová revoluce se týká pouze průmyslových podniků, případně navazujících oborů, ale ono tak rozhodně není. Čtvrtá průmyslová revoluce totiž změní všechny oblasti lidské činnosti. Změní to, jak vyrábíme věci, jak využíváme zdroje naší planety, jak navzájem jako lidé komunikujeme, jak se učíme, jak děláme biznis, jak řídíme firmy nebo i stát. Dodnes bylo oceněno 344 studentů a pedagogů a vědců. Na odměnách pro vítěze bylo vyplaceno přes 10 milionů korun. A v roce 2017 padl rekord v počtu přihlášek 481. Musíme neustále podporovat inovace a schopnost přizpůsobovat se změnám. A já věřím, že to dokážeme. Žijeme v době, kdy česká ekonomika zažívá tu lepší svou část. My jsme obdrželi stovky vynikajících prací. Členy poroty jsou prorektoři předních vysokých škol v České republice. Já bych chtěl poděkovat vedení firmy Siemens za to, že tato cena vůbec existuje. Stala se velmi prestižní cenou. Dovolte mi, abych vám všem dnes tento úžasný slavnostní večer pogratulovala. Ženy ve vědě jsou kolikrát lepší než my. My jsme hledali příběh, který může být inspirací pro ty, kteří čelí nepřízni osudu. Jednak děkuji Siemensu a jednak apeluji na vás, ale i na sebe, aby jsme to slovo o vědě šířili dál. Vědci chodí do práce rádi a dokonce i ti mladí. A já jsem hrozně rád, že si toho všimnul i Siemens. Není to jenom cena Siemens, ale je to také 9 profesorských míst, které společnost Siemens financuje na českých technických univerzitách. Vybrat nejlepšího pedagoga je velmi obtížné, protože návrhy, které jsme obdrželi, byly všechny velmi kvalitní. Pro mě to byl opravdu svátek české vědy a českého školství. Sice nemá pevné datum, ale má pevné jméno. A je to cena Wernera von Siemens pro české vědce a české pedagogy. Gratuluji ještě jednou všem oceněným a děkuji, ze srdce děkuji všem pedagogům, kteří naše oceněné ke svým cenám dovedli.